Krásné Velikonoce! Dneska to bude takové speciálnější video a nebude to ani o parlamentní práci nebo nějakých slyšeních, ale bude to o knize, která nicméně úzce s mojí parlamentní prací souvisí, k čemuž se za chvíli dostanu. Ta kniha je od whistleblowera Christophera Wileyho, jmenuje se Mindfuck, Cambridge Analytica and the Plot to Break the America nebo the World, podle toho, kde to zrovna vydávali. A je to v podstatě o odhalování toho, co i jim spolu založená společnost Cambridge Analytica dělala. Cambridge Analytica totiž masovým zneužíváním dat dokázala ovlivňovat náladu ve společnosti i jednotlivé názory lidí a nebo celé volby. Její prsty můžeme najít v brexitové kampani nebo v americké volbě prezidenta, když soupeřil Trump s Clinton. A nebo taky v přiživování nenávisti proti různým etnikům, ať už v afrických státech nebo v Myanmaru. A ta data tahle společnost většinou získala nějakými nelegálními machinacemi, anebo hlavně bezvědomí těch uživatelů. První průlom pro ně nastal, když zjistili, že z Facebooku dokážou získat osobní data a psychologické profily milionů lidí. A to tím způsobem, že každý z vás si asi vzpomíná na dobu, kdy na Facebooku šlo používat různé aplikace na zjišťování, jaký druh chleba jste a podobně. No a tehdy jste museli zakliknout souhlas s používáním dat z vašeho profilu. A Facebook tehdy nenabízel tuhle možnost pouze pro ty lidi, co to vyplní, ale mohli se takhle stáhnout i data všech vašich přátel. Což znamená, že pokud jeden průměrný člověk na Facebooku má třeba 200 až 300 přátel, tak jenom při tisícovce respondentů jste mohli získat osobní data a psychologické profily až 200 tisíc nebo 300 tisíc osob bez jejich vědomí a bez jejich souhlasu. No a Wiley do děsivého a zajímavého detailu popisuje, jak tady těmi daty následně ta společnost přiživovala alt-right scénu v Americe, tedy extrémní pravici, a jak později Cambridge Analytica data předávala i dalším skupinám, třeba Rusům se záměrem ovlivnit volby, kdy to nebyly jenom ruští diplomaté, ale třeba i zástupci Lukoilu. No a nebo jak skrz různé třetí strany obešly stropy na financování kampaně za referendum o Brexitu a pomohli takhle zastáncům Brexitu, aby se vážně Brexit stal a aby to rozdělilo společnost, což, jak všichni víme, se povedlo. A to jsou jenom ty největší případy, o kterých jste pravděpodobně mohli slyšet z médií. Cambridge Analytica ale měla i míň viditelné klienty. Podněcovala třeba etnickou nenávist v různých afrických státech, no a nebo má i prsty v podněcování rozmíchávání jedné z největších genocid současnosti v Myanmaru, kde tedy otěže následně převzal sám Facebook, který blokoval příspěvky toho utlačovaného etnika Rohingů a naopak nedělal vůbec nic s těmi nenávistnými, což štvali obyvatele proti Rohingům. Možná se vám to zdá trochu přehnané, přece máte už nějaký názor a to, že vám sociální síť něco říká, tak vám ten názor nezmění. Psychologie a praxe ale ukazuje něco jiného. Nejde o to vám vnutit nějaký úplně opačný názor tomu vašemu, ale o to postupně zdůraznit to, co už si nějakým způsobem částečně myslíte a upozadit to, co to zpochybňuje. A potom není tak náročné vám vnutit něco, co je třeba i lež, nebo to všeobecně není pravda, ale zapadá to do toho vašeho narrativu a světonázoru, který už máte právě upevněný. Zajímavým příkladem něčeho takového jsou třeba myšlenky Steve'a Bannona, teď už nechvalně známého poradce Trumpa, který ale byl i otcem myšlenky toho, k čemu má být Cambridge Analytica používána. Podle Wileyho Steve Bannon třeba pracoval s myšlenkou, že i v demokratických voličích v Americe se skrývá rasismus, a to takzvaně patronizující rasismus, že nevěří, že černošské obyvatelstvo je dostatečně inteligentní nebo dostatečně schopné, aby něčeho dosáhlo, takže potřebují tu pomoc a podporu a inkluzi. A pokud s tady tou myšlenkou pracujete, tak hromadným masovým šířením speciálně cílených zpráv na tady to obyvatelstvo můžete v nich vybudovat otevřený rasismus. Co mě asi nejvíc bolelo, je závěr knihy, kdy se
Wiley už stane whistleblowerem a odhalí, co Cambridge Analytica dělala a jak svět ovlivňovala. A nic se nestane. Zaprvé Facebook se chová jako svrchovaný stát. Pošle na něj svoje právníky a vyžaduje třeba data, která Wiley poskytl těm trestně právním složkám pro vyšetřování. Stále ještě běžícího vyšetřování. Nebo třeba zástupci Facebooku byli vysláni do Londýna, do sídla Cambridge Analytica, aby tam získali nějaká data opět v běžícím vyšetřování. Tehdy dokonce musela zasahovat policie a vykázat je, že tohle si prostě nemůžou dovolit. No a co si budeme tehdy veškeré vlády a hlavně ta britská, které se to nejvíc týkalo, byly úplně v šoku z toho, jak se Facebook chová, jak kdyby skutečně byl samostatným státem. No a nejhorší je, že mohl a může. Dostal nějakou pokutu, ano, třeba Elon Musk si smazal z Facebooku stránky Tesly a SpaceX, ale jede se dál, jenom Wiley byl doživotně zablokovaný z Facebooku a Instagramu. Ano, ten whistleblower, který odhalil ty nepravosti, ne nikdo jiný. Celkově to mělo minimální dlouhodobý dopad. Ano, Zuckerberg byl na svém slavném slyšení v americkém kongresu, Cambridge Analytica už neexistuje a začalo se o tématu více mluvit. Ale máme skutečně naše data více chráněná? Víme, jaké třetí strany naše data z těch sociálních sítí používají? Ne. Wiley na konci knihy představuje pár návrhů, jakým směrem by se mohla ubírat legislativa. A já s ním v hodně ohledech souzním. Teď už teda zkombinuju trochu svoje názory s nějakými jeho postřehy a zkusím vám je předat. Zásadní je, že uživatelé teď musí poskytovat souhlas. Ten ale nikdy nemůže být informovaný. Jsou to ostatně tisíce stránek. A hlavně, vy poskytujete souhlas s infrastrukturou. Když třeba nastupujete do letadla, souhlasíte se službou, že vás letadlo převeze z místa A do bodu B, že budete sedět na sedadle 8B a že si tam nesmíte vzít nůž. Ale nesouhlasíte s tím, jak je to letadlo zkonstruováno. To je ta infrastruktura, ta architektura. Ale sociální sítě na vás za tuhle infrastrukturu zodpovědnost přenáší, aniž by vám poskytovaly ty informace. Vždyť jejich algoritmy jsou tajné, je to obchodní tajemství. No a právě to je ten největší problém, a tedy větší emancipace uživatelů a taky větší soukromí a kontrola nad daty, která o nás mají a jak je používají, je naprostý základ jakékoliv legislativy. No, všeobecně tu knihu velice doporučuji. Pokud jste spíš fandy obrazového materiálu, tak vznikl i film podle těch událostí The Great Hack. A samozřejmě pokud vám tohle nebude stačit, tak tam, kde Wiley je velice praktický, protože to zažil v praxi a má to hlavně nažité, tak pokud vás zajímá i teorie toho, v čem žijeme a více akademický pohled, tak samozřejmě a jako vždy budu doporučovat knihu od Shoshany Zuboff The Age of Surveillance Capitalism, tedy Věk sledovacího kapitalismu. Je to extrémně dobrá kniha v tom, v jakém společensko-ekonomickém zřízení teď žijeme. Každopádně děkuju, že jste takhle i na Velikonoce si tohle pustili a doufám, že jsem vás inspirovala k přečtení téhle knihy nebo aspoň puštění filmu. Mějte se krásně!